Takže čaute lidi, vítejte u nového videa. Vychází to až po dlouhé době nové video. Momentálně jsem měl pauzu, takže tak. A dneska jsem tady s novým hostem a to je Lukas Borec. Čau Lukasi. Čau lidi. Dejte mu odběr. a dejte odběr taky Lukasovi, on by to asi hrozně přál, protože on teď končí s YouTubem, protože mu lidi nedávají odběry, takže by si to hrozně přál, aby mohl jet dál. Jmenuje se Lukas Borec, jeho kanál, určitě si ho najděte, je to fakt super kanál, je to můj kamarád, takže najděte si to tam a dejte mu tam určitě odběr, nahoďte mu tam odběr, protože on by si to hrozně... Tam jdeme žraloku. Jdeme si koupit nějaký barák. Postavit nějaký barák tady třeba. Jak koupit? No jo, koupit. Docela. Jakoby koupit. A od té doby, co jsem taky nenatáčel, tak jsem si koupil lidi premium pack, takže můžu mít tenhle obří barák, což je mega super. Mega jsem rád, že já jsem ho ještě jakoby nikdy neměl tenhle ten pack, takže já jsem mega rád, že ho teď můžu mít. A je hrozně velký ten barák, jako ono se to nezdá, ale... Hej, počkej, stůj. Já ti chci dát to permise. Pojď sem. Bum, a máš to. Můžeš si tady dělat, co chceš. Fakt. Jo. Můžeš otevírat dveře a všechno. I garáž. Ale neblbni tady, prosím tě. No, takže tak. A lidi, ještě vyšel nový update, na který se teď jdem podívat, takže pojďte. Vlastně... Hej, vemeš nějaký auto? Jo, vemu, neboj. Už. Ale to je nějaká game faninka. Tak dělej, sedej. Pustý. Tak, a jedeme. No a teď, mezi tím, co pojedeme, tak se za chvilku vám ozveme. No lidi, takže v minulým updateu, tak vlastně updateovali tuhle hasičárnu, nebo před minulým updateu. Je docela hezká, ale prej jakože není taková jako dřív, ale nevím. A teď jdeme k té školce nový, která je taky upgradeovaná. Jo, školka je už taky updateovaná, koukej na to. No jo, ale to trvalo. No ale to upgradeovali včera. Aha. Tak pojď. Já jsem včera ale já myslím, že mně se víc líbila tam ta dřívější školka, že tady to jakože je moc bezbarevná, mi se zdá. No. Že není jakoby, že ty zdi nejsou tak barevný a že je to takový hrozně jakoby... Žádný počítač. Jo. Tady je počítač. To je jaký divný. Je počítač. A když jsou tady je adaptační to, jakoby to, prostě to sídliště, nebo něco takového prostě podobný. Že jsem tady můžeš adaptovat dítě. Ty můžeš adaptovat dítě. Kde jsi? Tady jsem. Už máš mačetu. Sekeru. Ty mě ujedeš. Hej. Ale tak zandej tu sekeru, nebo co to je. A ještě, jak jsme nehráli, tak samozřejmě, jak jsem nenatáčel, tak samozřejmě upgradeovali ještě víc věcí. Tady motel, ten je mega krásný. Cože? Lukasi? Co? Nic už. Já jsem to neslyšel. Tak to je divné, ale že upgradeovali tady ten krásný motel, fakt se povedl tentokrát, všichni tady jedou patrou. A ještě tady upgradeovali tohle letiště, což má taky výhodu, pojď za mnou, Lukasi, pojď za mnou. Ale měli by už to... Pojď za mnou. Jo, ten obchodní centrum, No, to obchodní centrum, to bych si taky hrozně přála, aby to už upgradeovali. Počkej, vem si tady kartu, pojď sem, tady. Co? Vem si tady kartu, která je tady červená, ta červená karta. Pojď ale tudy tak.
No a počkej na mě. A já hned ti Jdeme? ukážu. Máme jít. Pojď za mnou. Ne. Tam ne. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Ježíš, doufám, že to tady nezazdili. Kde to vlastně bylo? Jo, tamhle vzadu. Tady vzadu. No to bylo na druhé straně. Tamhle vzadu. Tady. No a tady to je vlastně místnost pro zaměstnance. K tomu potřebuješ tuhle kartu, aby ses dostal vlastně tady do toho. A A koukej, co tu mám dělat? to je stíhačka. To je stíhačka normálně. Letíme. My poletíme, to je stíhačka. To je mega hustá. A víš, Ale kolik to John dost neukazoval. ukazoval? Asi jsem to neviděl. No tak asi jsi to neviděl. Já tyhle upgradey znám jenom kvůli tomu, že se koukám na ty upgradey, který vydá Jongos a hotovo. Protože on tam dává i skrytý místa. On tam dává i skrytý místa. A když budeme hrát na skovku, tak abych se tam když tak schoval. To je dobrý. A my můžeme letět až 200 stovkou. To třeba Jongos neukázal. Tak a teď koukej, jak napálíme to do země. Letíme. Buch. Skočil. Já jsem ale úplně někde já jsem byl úplně někde pod mapou. Já jsem byl pod mapou. Já jsem byl pod mapou. Co? Já jsem byl pod mapou. Aha. Já jsem tě neslyšel, já se zase musím joinout. Aha, jasně. Já jsem na náměstí. To je u policejní stanicu. Jo, čau. No zdar. Co to je? Já nevím, já jsem party, nevím. Hej, pojedeme tam. Ne, ale já ti ukážu takovej skvělý hack, který jsem nedávno našel. Ještě s tebou. Ne, to nemusíš, ale já myslím, že ho většina diváků možná zná, ale nevím. Ale ukážu vám takový skvělý hack prostě, to bude tak dobrý, to bude tak vtipný. Tak musíte to takhle udělat, vemete si pak koníka. Do školy, pojď. Koně si vemete, na toho si musíte sednout. Pak dát nejvyšší rychlost. A pak jít otevřít ten kamion, vlastně. Takhle si do něho prostě musíte nějak lézt, musíte si do toho lézt. No, jste v tom a Co se stalo? Můj kamion totálně nepřežil. Můj kamion je teď na druhé straně světa. Nepřežil. Já jdu domů. Já běžím domů. On je klub, běžím do klubu. Jaký klub? No na náměstí je klub, tak já tam běžím, je tam party. Aha, no tak já tam taky běžím. Jsem tady. Ne. Teď je to otevřený. Zrušil a jdu tam. Nice. Takhle tam přeješ hrálo. Tak já jdu taky tancovat. Počkej. Kolik je tam dole, prosím tě. Oni sem jdou všichni do toho klubu. Sem jdou 2 ženské. Jsem viděl. Co děláš? Pojď si dole. Já tam musím jít zpátky. Zpátky. Nemusíš asi. Proč ty nedává gauč? Já nechci gauč. Cítit. Gaučování. Gaučovský. Ahoj, já sedím. Ježiš.
Mě odhodila. Ona mě odhodila. Ne, Počkej, já tady prodávám. ty budeš prodávat. No. Budeš prodávat. Co si u mě chcete koupit? Já si tady vemu kouču. Ty tam vemeš kouču. No já jsem si vzal kouču. No já jedu domů. Tak, Proč? no protože já jdu spát asi. Já jdu taky, tak počkej. A tak jaký to je barák číslo? No, počkej, já už tam budu. 18. Jdeme. Jo, a budeme doma. Kdo k nám ne... Tak jdeme spát. Jo, já zasnu, zatím běž do postele. Moje postel bude... Každý bude mít jinde pokoj. Já budu mít třeba tady. Ne, já chci být u počítače. Tak budeš u počítače, dobře. Mezi tím tady A všude kde musím pořádcíno. No, postavíš mi tady počítač? Jo, prosím tě, postavím. Hnedka ti ho postavím. Počkej, pojď sem za mnou. Jo. Sem. Třeba sám ho chci. Jo, tak tady ho budeš, Sám ho tak chci. tady budeš mít pokoj, dobře. Tak já ti sem Na tom dám ten místě. počítač. Kde stojím, tady chci mít počítač. Oni přidali roboty. Fakt. Jo, chtěl jsem jen ho dát. Tady hele, moje studio. Koukej. Tati. To je robot normálně. To je robot. Robotní nadvláda. No tak dobrou. Já ti tady zasunu. Já se musím ještě na ten test. Ano, tak se ale musíš pak učit. No to já zítra jdu do školy. Odvezeš mě? Budeš můj syn? Jsi můj syn? Jo, budu. Já jsem tvůj syn. Ale tak se musíš trochu zmenšit. No jo. Já už spínkat. A ty už běž taky. A já tě zítra odvezu do školy. Nebo do školky. Do školy, to dobře. Jo, já budu. Táta, už je ráno. Už je ráno, tak já už vstávám. Už je 7 hodin. Není, teď jsou 2 hodiny, doslova. To je jedno, jdeme do školky. No dobře. Už se tam tak těšíš? Jo. Jo. Musíme rozsvítit samozřejmě, tak pojď. Hej, ve mně. Na záda. Tak jo. Yes. Tak Jupi. Tak jedeme. Hele, Jo. co to dělá ten bílkovej? Co to je? Já se ho bojím. Raději jedeme. Tak vem třeba kolo. Nikdo si mě chce přidat do friendu. Já nechci. To je jedno. Jdeme. Já když někdy hraju Brookhaven, já když teď často lidi hrají Brookhaven, tak se tam prostě napojuje třeba miliarda čerpů. Já tomu nedokážu uvěřit. To už dojdu, tak čau tati. Ahoj. Co to je tady? Já tady pak mám kolu. Já tady piju kolu. A dám si kebab. Dám si kebab. Mě neviděl. Prkínka. Ej, to jsou nějaký roboty. Vydělají roboty. Utíkám z té školky a jdu. Tati. No, co je? Já jsem tam ty roboty nedal. Já jsem tam ty roboty nedal.
Tak ti pojď do baráku. No tak pojď tam se mnou a kousneme se, jestli tam jsou fakt.